Potem. Tak. No bo. Taszku, zapniemy taszku. Jak będzie? Ja mam zapki. Zapki są tam. Pilo, štěro vody. No nevím, mají to tady pro sebe, tak to je venku. Teďka už tam tluče hlavou do dveří. Pašku, zapni mi tu tašku, prosím tě. Nemůžeš. Já můžu všechno. Ne, počkej, to je taťka, ale to není mamina. To není mamina, to je taťka. Teď má pindoura. To je taťka. To je taťka. Ty chodí tu. Ne, já nefutím s bleskem, já to zkusím natočit. Hele, tamhle má tu dceru. Růženka. Pěkný, víš? A to je taťka, ne? Ty maminka... Taťka, ale táta je má chudý ruce. Cože? Jak jsi zacpinul? Jo, Mike já ho uřízu tady. Je táta. Mami.